Dobrý večer, tady Link. Já zeptat, vy prodává motorka. Já zeptat, vy Sufurský motorka, 62 000 a Ostrava taky Ostrava. Moc dobrý. Já Vietnam, nevazí, že já Vietnam? Já koupím motorku, Sufurský. A zítra by jsem pro ní jel. Dobře, já Ostrava, vy taky, já Poruba. aha, já Rabova. No, Rabova tam jsem kradl. Jako krám, tak krám, já tam prodávám to pesivo, tak koupíš motorku já. Dobře, a jak se domluvíme? Domluvíme se, a vy mi musí nadiktovat adresu, přesně. Já musí písmenka, já nerozumím. Škola, u školy. A pán písmenka, já musí písmenka, já nerozumím celý slovo. Prosím, písmenka, písmenka potřebuju, nerozumím celý. Škola, jak je škola? Škola, základní škola. Šola, pane, k, o, l, a, kola. Škola, napsal kola, nevazí, já zítra tam přijet a dál. A v kolik hodin? Ráno, voláš, ráno, já nevím, já do práce. Zítra prodáváš pesivo, mouka, tak. Zavoláte. Určitě zavoláš. Číslo tady to 604 664 080. Ano. No zítra Sufurský motorka. Ano. Dobře, zítra 62 000 připraví 100, 200. Nevazí? Tisícovky do banky musí změnit. Nevazí. Takže kola a číslo popisný. Škola, tam je jenom jedna škola. Ale číslo barák, já v navigaci napisy navigace. Paskovská 46. Ta Pazkovská, škola Pazkovská 46. Ano. Děkuji. Zítra voláš. Zítra usí se 62 000 tisícovky, nevazí. Dobře. A nejste Sigan ne. No, dobře, nevízí Sigan, moc není dobrý, to hnusný. Dobře, já rasista. No, naskle, zítra zavoláš, Sufurský motorka, voláš. Naskle, zítra.